Dobrý den, já se jenom v rychlosti představím. Mé jméno je Vítek Schlesinger, je mě 33 let a jsem sporthacker. Pro mě je to trošku speciální, protože já jsem ještě před 10 lety na tomto místě prezentoval jako žák, myslím, sportovní marketing nebo nějaké téma. Dostali jsme, myslím, 2. A dneska bych vám chtěl prezentovat holistický nebo celostní přístup, jak pracuji s vrcholovými sportovci. Co je důležité zmínit, tak je to přístup, na který jsem si přišel sám během mé, řekněme, 10leté praxe a který mi funguje a o kterým jsem přesvědčený, že funguje. Je to spojení stravy, regenerace a mentální přípravy, tady těch 3 oblastí. Ale na začátek chci říct jednu věc. On funguje mně, nemusí fungovat vám, jako třeba psychologům, a to je přesně na tomto krásný, že každý bychom si měli najít to, v čem my se cítíme dobře a co nám funguje. Toto je strašně silná hodnota, kterou když poznáme, tak jsme těm klientům schopni předávat mnohem víc. Já vám v rychlosti řeknu tu strukturu. Já bych řekl v rychlosti něco o sobě, potom něco o sporthackingu, o propojení stravy, regenerace a mentální přípravy. A nakonec jsem s dovolením, když jsem si to připravoval, tak mě trošku osvítilo, tak jsem měl trošku takové myšlenky, tak bych se s dovolením rád o to podělil, protože myslím si, že i účelem tady té konference je, aby proběhlo u nás určitý uvědomění, s kterým já pracuji jako řekněme coach. A to uvědomění u těch našich klientů nebo u nás samých je strašně silná hodnota. Uvědomění něčeho v tom životě. A já bych rád, aby jsme se podělili o určitý uvědomění úplně nakonec, když tak Michal mi to s dovolením připomene, kdybych se trošku zakecal. Strava, regenerace a mentální příprava. Pan Svozil už tady zmiňoval, že trénink se dostal na vysokou úroveň. Trénink z hlediska vrcholového sportu je to nejdůležitější, to je jasný. Ale já budu mluvit o stravě, o regeneraci a o mentální přípravě. Proč pracuji zrovna s těmito 3 věcmi? Protože oni jsou propojené. Proto ten celostní přístup vidím, že funguje v určité synergii. Když já pracuji s klientem na všech 3 oblastech, tak já ho znám, já vím, jak funguje metabolicky, já vím, jak funguje mentálně, já vím, jak funguje fyzicky, vím, jak je jeho život a vidím, že v rámci té synergie to funguje vždycky, aspoň mě, mnohem lépe, co se týká účinnosti u těch klientů. Já vám řeknu příklad. Když máte dobrý trénink a blbě se po tréninku najíte, tak to pokazí vaši regeneraci až o 80%. O 80%. Jestli strava má vliv na moje mentální a kognitivní funkce, co si myslíte? Má vliv strava? Já myslím, že jako psychologové, nějaký má asi. Strava má výrazný vliv na naše mentální funkce. Já vám to za chvilku se pokusím prakticky trošku demonstrovat. Strava ovlivňuje naši regeneraci. Regenerace ovlivňuje můj mentál ovlivňuje můj výkon celkově ovlivňuje třeba moji regeneraci jako takovou a všechno je to propojené. Proto tento celostní a holistický přístup. Vy možná někteří z vás si říkáte, ale já tak vlastně trošku taky pracuju, že jo? Snažíme se propojit stravu, trošku regenerovat, trošku dělat něco sami ze sebou. Takže tohle je spíš filozofie, kde cílem s klienty nejsou branky body vteřiny, to je jeden z těch takových subcílů, ale hlavním cílem je kultivovat klienta a udělat z ní lepší osobnost. Protože když já poznám svůj střed, určité sebepoznání, tak jsem v životě vždycky šťastnější. A o to štěstí jde a to je jeden z hlavních cílů, nejenom mým, předpokládám, že vaším, ale i u mých klientů. Já v rychlosti řeknu něco o sobě. Já jsem teda vystudoval, jsem hrdým absolventem Univerzity Palackého v Olomouci a později jsem byl nějakou dobu ve Spojených státech, kde jsem působil v oblasti fitness, kde jsem trénoval s mladými olympijskými talenty. Později jsem pobýval nějakou dobu v Kanadě, u nás v České republice, kde jsem se dostal více k výživě a posledních zhruba 4-5 let se věnuju tomu komplexnímu propojení stravy, regenerace a mentální přípravy. Pracuji s vrcholovými sportovci, jenom se zaměřuji na práci s vrcholovými sportovci, pracuji s individualitami i s některými reprezentačními týmy, ale především se spolupracuji s individualitami, což je teď moje gro. Před asi 3 měsíci jsem podnikal v oblasti životního stylu, biznis jsem prodal, měli jsme 10 zaměstnanců, byl to poměrně dost úspěšný biznis, proto abych se mohl věnovat pouze svým klientům, protože jsem cítil, že mě to naplňuje, že mě to baví a ten biznis, když mi dával prostředky finanční, tak jsem udělal takový životní krok, jak se říká po 5 letech jsou určité životní cykly, všeho jsem se zbavil a teď se můžu věnovat pouze svým klientům a cítím, že to byl dobrý krok a že mě to naplňuje.
Co je důležitý, tak tohle vám neukazuju proto, abych ukázal, že něco dělám, ale že dělám experimenty se svým tělem. Na úrovni mentální, na úrovni fyzické, na úrovni metabolické, na úrovni sebepoznání. Pro mě, jako pro člověka, který pracuje se sportovci, je to strašně důležitý tady tohleto. Poznat sám svoje tělo, jak na té mentální úrovni, tak na té fyzické, na všech úrovních, protože my přece pracujeme s klienty. A já potom zmíním na konci to osvícení, to jedno slovo, které je tady pro mě po té důvěře, druhý nejdůležitější, nebo možná ještě důležitější, ale to si nechám nakonec. To je možná součást Wima Hofa, který mě, musím říct, asi inspiroval, ne, že bych si bral jeho metody, ale nějakým způsobem mě určitě inspiroval, takže děkuji, že jsem Michala pozval před asi 4-5 lety, protože určitě ovlivnil taky trošku můj život. Tohle poslední experiment, který teď dokončují, to je chladová termogeneze a já o ní částečně budu mluvit, jak chlad může a jestli ovlivňuje naše mentální funkce a naši psychiku. Co myslíte? Může chlad ovlivnit naše mentální funkce? Zkuste se nad tím zamyslet. Jo nebo ne? A proč se o tom nikde nemluví? Proč se nemluví, nebo minimálně se mluví o tom, že třeba strava ovlivňuje psychiku? Já nevím jak vy, já o tom slyším strašně málo. Proto jsem udělal to, že jsem trošku možná nějakým způsobem vystoupil. Neříkám, že to je nejlepší a nejfunkčnější systém, to vůbec si netroufám, ale pro mě ano. Jak jsem říkal, já pracuji s individualitami na dlouhodobé bázi. To je pro mě hodně důležité, že já ty klienty znám, dělám s nimi minimálně 2-3 roky a více. Samozřejmě mám svolením všech klientů, tady ta fotka tady klidně může být. A se všemi vlastně pracuji na tady tom propojení stravy, regenerace a mentální přípravy. Samozřejmě někdo přijde s nějakým zadáním vždycky, a to i z hlediska mě jako člověka, který se inspiruje nejvíc asi coachingem, tak to nechávám vždycky na těch klientech, co je zrovna v tuto chvíli pro ně důležité. Protože oni můžou přijít s nějakým zadáním, hele, pojďme pracovat na to mentálu, trošku chci zlepšit stravu, ale oni si přichází potom na to, hele, pojďme trošku více bavit ještě o té hlavě, já jsem si přišel s tou stravou, dobrý, ale pojďme to. Takže já to nechávám hlavně na nich, což je taky strašně důležitý, aspoň z mého pohledu. Já bych vám nyní řekl něco o stravě, jak ovlivňuje náš mentál, pak o regeneraci a pak o té mentální přípravě, jak to dělám v praxi konkrétně. Budu se snažit být konkrétní, když tak určitě některé věci si nechám na zítřek, na ten workshop, takže musím být trošku stručnější. Pojďme na stravu. Strava jako taková, a teď řeknu určitá fakta, ovlivňuje naši psychiku. Například vidím u svých klientů, protože dělám i odběry krve, že 10 z 10 vrcholovým sportovcům v dnešní době chybí kvalitní tuky ve stravě. To jste možná slyšeli. Kvalitní tuky ve stravě chybí v dnešní době naprosté většině vrcholových sportovců. Kvalitní tuky, dobrý, jak to ovlivní moji hlavu. Jednak ovlivňují steroidní hormony poměrně dost výrazným způsobem, ovlivňují naši regeneraci, ovlivňují naši psychiku. Například omega-3 mastné kyseliny výrazným způsobem ovlivňují mozkové membrány a přechod různých neurotransmitérů, co se týká synapsí. Byla dělána třeba norská studie na 2000 dětech, kde brali omega-3 mastné kyseliny rbitu a měli v průměru o 15 až 20% vyšší IQ tyto děti. To bylo to studie na 2000 dětech, například. A to jsou jenom tuky, které chybí 10 z 10 vrcholovým sportovcům. A vidím v praxi, co se děje, když se změní ta strava. Není to samozřejmě jenom o tucích, ale teď o nich mluvím. Co se děje i s tím určitým mentálním nastavením. Víte, když se třeba používají i v tom mentálním omega-3 mastné kyseliny? To je velký know-how, co vám teď řeknu. Víte kdy? No třeba před výkonem. Třeba před výkonem. Když si dáte omega-3 mastné kyseliny před výkonem, tak vám zvýší co? Koncentraci. Vy to nevíte? Nikdo? Ví to tady někdo? Třeba, že omega-3 mastný kyseliny 4 lidi. Pan doktor. Teď už to vidí všichni. Ne, mě to jenom zajímalo, kolik lidí tady tohle to ví, tak to můžete používat. Tohle můžeme nechat asi na workshop, ale doporučená denní dávka, to je za mě úplně nesmysl, protože když pracuji se suplementačním plánem, který je individuální, tak ty návody, jestli tolik C, třeba C je účinný,
120 mg je doporučená denní dávka. Aby to bylo opravdu účinný a léčitelský, pan doktor to doufám potvrdí, tak je to kolem 7,5 gramu, což je několika tisícinásobek denní dávky, aby to opravdu fungovalo protizánětlivě. Třeba, takže já tohle, můžete potom za mnou přijít. Co třeba hořčík? Vemte si hořčík jako takovej, o kterém se strašně málo mluví, tak je v dnešní době v tom potravním řetězci poměrně dost zanedbaný a naprosté většině sportovcům chybí třeba hořčík, i normálním lidem. Víte, kdy já ztrácím hořčík z těla? Když jsem ve stresu. Přesně tak, když jsem ve stresu. A nebo když sportuju, tak ho ztrácím samozřejmě termoregulací nebo pocením. Hořčík výrazným způsobem ovlivňuje syntézu serotoninu v mozku. Hořčík. Dokonce je několik studií, že se hořčík využívá jako léčivo účinnější než Prozac. Že funguje úplně stejně, akorát Prozac má vedlejší účinky. Hořčík. Takže strava, v tomto případě samozřejmě hořčíky ve stravě, si můžete najít kde, ale suplementace hořčíku nebo i v jídle, tak má a může mít výrazný vliv na naši náladu, na naši psychiku. Pojďme dál. Já budu mluvit třeba o krvetvorbě, což je důležitý docela, znáte to, EPO, červené krvinky, hemoglobin, hematokrit, tak já můžu jídlem, suplementem výrazně tohle ovlivnit. Samozřejmě, co se děje, pokud já mám chudokrevnost? Co se děje, když jste chudokrevní, jste unavení? Co to udělá s vaší psychikou? Co to udělá s vaší psychikou, když jste chudokrevní, unavení? Hlavně u ženských je to znát. Podrážděnost, třeba. Podrážděnost. Snížená koncentrace. Snížená koncentrace je tady poměrně prokazatelná. A to je třeba jenom krvetvorba. Kde já můžu, třeba během 3 týdnů se nám teď povedlo z hematokritu z 41 udělat 46, což je poměrně dost výrazný, určitě jídlem, suplementama a má to poměrně výrazný vliv i na tu celkovou energii. A je to o energii. A když nemám energii, tak jsem i mentálně co? Tak jsem i down, protože je to všechno propojené. V rámci toho holistického systému všechno je propojené. A když nemám energii, tak i psychicky nemůžu být nahoře. Co je ten obrázek vpravo nahoře? To je střevní mikrobiom. To je tady tahle pasáž, která ovlivňuje mimo jiné naši imunitu, naše zdraví, ovlivňuje výrazným způsobem tu krvetvorbu, to znamená hladinu hemoglobinu a hematokritu, protože třeba B12 se vstřebává a je indikována tady v té vstřevní glykometrix, tady v té pasáži. A pokud mi to nefunguje, tak celkově ta krvetvorba je poměrně dost snížená. Co třeba dopamin, hormon štěstí, jeden z hormonů z endorfínu. Hormon štěstí se syntetizuje, víte kde? Ve střevě. Ve střevě, proto se tomu říká taky druhý mozek. A já vím, že pan doktor Vojáček o tom bude mluvit, takže ten půjde víc do hloubky. Ale střevo v dnešní době je neskutečně důležitý, co se týká sportovního výkonu, ale i toho mentálna. Střevo. Takže dbejte na svoje střeva. Je to fakt strašně moc důležitý z hlediska těch mentálních a kognitivních funkcí. Co třeba takový lepek? Jenom lepek ve stravě snižuje, na to několik krásných studií, snižuje vnímání a kognitivní funkce. Lepek. Kdo z vašich dětí nebo z vás jí třeba pečivo obyčejný víc než 2x denně nebo 2x denně, tak tam může to znát. A má to negativní vlivy celkově na náš střevní mikrobiom. Tečka. To byla strava, to byl takový jenom vhled. Pojďme do regenerace. 7 minut. Perfektní. Regenerace. Já tady řeknu 2 věci, které ovlivňují náš mentál. Jedna z věcí je dýchání. O dýchání se mluví strašně málo. Zkuste si teď uvědomovat, jak dýcháte. Říká se, když jsi ve stresu, tak se nadechni, prodýchni to, ale to dýchání je neskutečně důležité. Já když budu dýchat nosem, tak co si zvýším? Až o 20% kyslík v cévách. Když mám zvýšený kyslík, co se děje? Z hlediska homeostázy já vyrovnávám, takže nejsem tak překyselený, nestrácím tolik hořčík, mám lepší náladu, takže dýchání jako takový je výrazný, zanedbaný a neskutečně důležitý na naše vůbec vnímání, na naše kognitivní funkce. Zkuste si uvědomovat, jak dýcháte. Dýchání má výrazný dopad třeba na náš spánek. Dýchání jako takový. Pokud já dýchám nosem, dýchám zhluboka, naučím se to je vlastnost, která se jde naučit, tak já jsem schopen
Mít mnohem kvalitnější spánek, který samozřejmě víte, že má výrazný vliv na moji energii, na moji náladu. Protože určitý hormony, které jsou ovlivňovány zdravými tuky, suplementama, tak se vyplavují kdy? Hlavně v noci. Například. Ale já půjdu trošku dál, já půjdu k chladové termogenezi jako takové a budu hned konkrétní. Chladová termogeneze jako taková, tohle je na základě experimentů světově uznávaných, který i já dělám na svém těle, ale který vidím, že fungují u klientů. Na to je řada studií. Pokud já se pravidelně vystavuji chladu, teď se mě neptejte, jak to můžeme nechat na workshop, Michal vám určitě taky poradí, protože vím, že ten taky se otužuje, tak chladová termogeneze zvyšuje citlivost na kortizol, což je hormon stresu, to víme, takže já ho potřebuji míň, jo? To je jak inzulinová rezistence. Já potřebuji méně kortizolu a lépe zvládám stres, pokud se pravidelně vystavuju chladu. Za prvé. Za druhé, chlapi, pokud já se pravidelně vystavuji chladu, tak si zvedám co? Tesťák, testosteron. Jak se cítíte, když jdete do sauny, skočíte do studené vody a pak vylezete? Jo, tam ten hormonální obrat je úplně brutální. A tohle, když děláte pravidelně, a tady několik i kamarádů, kteří se mnou se třeba párkrát byli otužovat, tak má to obrovský vliv, já to hlavně teda vidím u svých klientů, tak to má obrovský vliv i na moji psychiku. Dochází k vyššímu vypalování dopaminu, což všichni asi víte, co to je, dopamin. A k vyšší supresi melatoninu. Melatonin je nejdůležitější regulátor regenerace. Pokud já spím, mám absolutně, to mám tam třeba jenom červený světýlko, tak i z hlediska epifýzy, i z hlediska regenerace, mně se zpomalí vyplavování nejdůležitějšího regulátoru regenerace až o 50%. Pokud tam stačí malinký světýlko. Pokud tam mám televizi nebo nějaký světlo zvenku, tak ten melatonin se vyplavuje v mnohem menší míře. Co se týká cirkadiálních rytmů, na srovnání, tak ten melatonin je zásadní. Pokud já se pravidelně vystavuji chladu, tak si zvýším vyplavování melatoninu. Co je nejlepší před spaním? Studená sprcha, ale není to pro každýho, jo? Tohle není fakt pro každýho, já to fakt teď musím říct trošku zobecnit, není to pro každýho, hlavně ne pro všechny ženy. Z hlediska čínského přístupu oslabuje ledviny, takže opatrně na to, ale používám i studenou koupel ještě k jedné věci. Třeba teď jsme to dělali s Tomášem Berdychem během Wimbledonu a během dalších turnajů, tak před turnajem, před zápasem. Protože já, když jdu do studené vody, tak já si zvýším erytropoézu. To znamená, jak jsem mluvil o tom hematokritu, tak já jsem schopen studenou vodou si navýšit erytropoézu. To znamená výkon sportovní. No a leptin. To si můžete někde přečíst, co to je vůbec leptin. Je to možná jeden z nejdůležitějších hormonů našeho těla s inzulínem, jo? Leptin. Regulátor metabolismu. Zvyšuju si senzitivitu na leptin, což je poměrně dost důležitý a zásadní. Jenom chladem. Ale já jsem chtěl mluvit o tom, jak chlad ovlivňuje ty mentální funkce, poměrně výrazně tady to máte. Stačí se podívat na lidi, co se pravidelně otužují, jak jsou v pohodě. Pojďme na poslední. Mám 3 minuty? 3. A to je mentální příprava. Rychlý intro, jak pracuju s hlavou. Já jsem to dal do takového grafu. Když to uvidíme tady, potenciál nás všech, co tady sedíme, a sportovců, tak je nekonečné. Asi se mnou souhlasíte. Já jsem tam musel dát tu hranici, protože si nedovedem představit nekonečno. Každopádně takhle se na to dívám já. A naprostá většina sportovců i nás využíváme potenciál z mého pohledu z 40, 60, někdo si občas šáhne, 90%, ale nevyužíváme náš potenciál. A je to proč? Není to proto, že my jsme se měli učit nějaké nové věci, že já mám nějaký... Ale je to o tom, že v nás už to je. Jenom my si házíme a naši klienti klacky pod nohy. Ale v nás už to je ten potenciál. To není, že já to musím hledat. On v nás je. Já si jenom hážu klacky pod nohy. A my pracujeme tady s tímto, aby jsme odstranili ty klacky, aby jsme v pozitivní psychologii se dostávali k využití svého potenciálu. A to ve 3 důležitých krocích, teď řeknu. A to je důvěra u klienta, důvěra v sebe sama, uvědomění sebe sama a odpovědnost. Odpovědnost za svůj život, odpovědnost za svoje činy. Já teď řeknu tohle stejný, úplně v jiných slovech. A je to nehodnotící vnímání, to znamená nehodnotící vnímání, já tam nedávám ten filtr ze systému, z výchovy, ale prostě já vnímám tu situaci takovou, jaká je. Bez emocí, bez ničeho, nehodnotící vnímání. Druhý krok je sebedůvěra.
a sebeuvědomění, což já beru jako jednu z nejdůležitějších vůbec věcí u vrcholových sportovců. A třetí krok je svobodná, vědomá volba. V těchto 3 krocích my dlouhodobě pracujeme, držíme se jich a já když vidím, jezdím třeba i občas po tom okruhu nebo s jinými klienty a vidím ty top světové atlety, tak co u nich je společný? Tady ty 3 kroky všechny mají. Mají vysokou míru sebeuvědomění především. Jsou si vědomí sebe sama. Víte, je de facto jedno, jestli já jsem sport hacker, nebo jsem mentální coach, nebo jsem psycholog. Je to úplně jedno, ale musíme si uvědomit, že jde o to, že já pracuji s klientem a jde o to, že já mu chci pomoct. Na druhou stranu je strašně důležité si uvědomit, že my bychom měli kultivovat i sami sebe, na to bychom neměli zapomínat, pracovat sami se sebou. To je neskutečně důležitá hodnota, protože pokud já pracuji se sebevědomím, pokud já pracuji se sebeuvědoměním, tak já budu mít úplně jiný vibrace s tím klientem a úplně jinou důvěru, když já takovej budu přece. A na to často se zapomíná z mého pohledu, že pokud já s tímto pracuji a to slovo je, napadá někoho, jaký je to slovo správný, který jsem na začátku myslel? Napadá někoho to slovo, to jedno slovo, který tady teď padne? Ne, inspirace. Inspirace. My ty klienty z velké části inspirujeme. My inspirujeme. A na to nesmíme zapomínat. Ať je to trenér, ať je to coach, ať je to psycholog, tak já ty klienty inspiruji. Abych je mohl inspirovat, tak samozřejmě já takovej musím být, nebo nemusím, ale můžu a hodně mi to pomůže. A to si myslím, že je strašně důležitý pro nás, pro všechny, začít sami u sebe a mít tu hodnotu sami v sobě a potom můžeme ty klienty posouvat ještě o level dál. Děkuju.